Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboč, všechny fanoušky hry ETS, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody z ETS tady na kanále Kroboč. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, no tak já pochopitelně natáčím a rozvážím. No a my pokračujeme v plnění achievementu Jádro nade vše. Minule jsme vezli náklad do jaderné elektrárny v Golfechu a dneska jedem do Saint Laurent. A já jsem od minule, jak jsem říkal, změnil trošku zbarvení toho mana i trošku jeho tuning a přidal jsem si i stejně zbarvený návěs. Takže to máme, pojďme se mrknout na tu zakázku, co vezeme. A sice vypadlo Volvo EC220e, má to 20 tun a ta zakázka je dlouhá 233 km, takže bychom to měli na pohodu zvládnout. Můžeme se podívat samozřejmě i na mapu, to se podíváme, páč to. Když vezmu standardní trasu, tak je to 233 km a jede to tady vrchem. Já jsem se rozhodl, že to pojedu jinak, nemám projetou vůbec tady tu trasu a tak se přes ní vydáme. Uběru plno neznámých tras, takže to je samozřejmě, to je důležitý a my teda nejedem do Saint Laurent, já jsem to řekl špatně, my jedem do Saint Alban du Rhône. Tak to bude asi nějaký Saint Alban nad Rhônou, bych to tak viděl. Takže to je místo, kam jedem. A doba jízdy to bude 5 hodin 31 minut, takže to bude docela trvat, čověče, no. Ale to nevadí. Důležitý pro mě je, že v objedu prostě to nový místo. No a jinak můžete hodnotit můj návěs, já myslím si, že nevypadá špatně, no tak já vím, růžovej, ale hezkej, čověče, za mě hezkej. Tak, pojďme se vydat na cestu, je před náma momentálně 355 km. Ty bláho, a to je randál teda. To je randál, tady hnedka doprava, musím si na tom výjezdu, už si musím dát bacha, když už to mám tak pěkně nalakovaný. Ten nákladák, ten tahač i ten návěs. No tak doufám, že ty stojíš. Ach jo. Kámo. Jako to nechápeš prostě, jo. A to jsou hasiči. No tak já tě musím takhle obět. Jo. Dobře. Máme to. A tady stihnu ještě tu zelené, stihnu, tak brzda, kamaráde, brzda. No a počkáme si, než se dostaneme na řadu. Můžeme si ještě jednou oblídnout ten nákladák a jak říkám, jako vypadá dobře. Hele, vypadá dobře, světla fungujou pěkně. Tady jsem od minula změnil tu masku, pod tím minulým na tom modrým jsem to měl jako lakovaný a teď jsem to dal v černým a nahoře jsem to taky trošku udělal jinak, takže tu přední masku jsem teďka udělal trošku jinak a vypadá to fakt jako líp. Tak, pojďme. Škoda, že se nedá customizovat i ta vnitřní palubovka, čověče, že by si třeba dělal barvu toho. To by bylo hodně dobrý. To by si s tím ještě trošku vyhrál. No, já si nejsem jistý, že tu zelenou tady stihnu, ale asi já ještě asi jo. Jo, v pohodě. Tak pojďme, a dneska to bude celý po okreskách, jo. Vzhledem k tomu, že jsem si navolil tu jinou trasu, v kolik jedu, je 23:49. Takže za tmy. Ale pohoda jazz, pustíme si blikačky. A jediný blikačky, co mám, tak jsou tady nahoře. Pozor, soustředit se na cestu. Na kruháči první doprava, první výjezd a jedem. No a tady už to bude hnedka cesta, kterou jsem nikdy nejel. Nekecej. Brzda, co tady tento? Ten by měl odbočovat, jo. Nazdar, pánové, a my jedeme. Začínáme už teďka hnedka krájet cestu, po které jsem nikdy nejel. To jsem si, no fakt, že jo, hnedka takhle z ostra. Super, no tak to je dobrý, hele, to jsem rád, že to takhle vyšlo. Jediný, co mě nevyšlo, tak je teda ta denní doba, no, ale to už se hold prostě nedá nějak přenastavit, no, vypadá to pěkně. Vypadá to dobře, to bys chtěl potkat, takovej růžovej tahač na cestě. Fakt, že jo.
Tak jak jsme na tom, hodíme si tam tempomat a tam už vidím, ne, já jsem si myslel, že vidím, pozor, ale je tady semafor, brzda. To celou dobu stojím na brzdě, tyjo, celou dobu. Tady ještě nějaký vlak jezdí, to nevím odkud kam. Kde ten vlak? Je tady vlevo. Tak to je dobrý. Tak dám ještě tady tu zelenou a tady už musím blikat doleva, páč to. Tady už začínají ty první okresky, po kterých dneska pojedeme a po kterých se budeme vlastně podle mě táhnout úplně celou cestu. Tady nebudou žádná dálnice. I když bacha, co se tady děje? No to je asi jenom odbočovací pruh, to nevypadá na dálnici. 100%, takže jedem tady s tím růžovým mazlíkem. No, už se nám dělá pomaličku večer. Tak hlavně, když nezačne pršet, jo. A bude to dobrý. Stačí, když nebude pršet a bude to fajn. Tak to si dělá ze mě srandu, to počasí. No ale tak jsem to vybral, tyjo. No jo no, nedá se svítit, hold, prostě řidič ten tvrdej chleba má. Počasí neporučíš, aspoň tady ve Francii ne teda, jo. Tak jedem, tahej kámo, tady můžeš jet až 80, ale rozumím tomu, že my hnedka takovou rychlost teda nevyvinem. Jak to tady vypadá v kabině, no, skoro stejně jako toho minulého. Tam je nějaká klimatizace, čověče, za tou postelí, ty bláho, tak tady jsem najel hodně rychle. Tady nás čekají jako pěkný serpentinky, kámo. Tak to čučím, furt lije jak z konve, to jako se nezměnilo. Máme tady nějakých ještě to 223 km před sebou a tady budu muset sakra zpomalit, ty bláho. S tím mým nastavením, návěsu a všeho, to tady nemůžeš prostě porhrčet jak Empower. Jo, musíš jít jako prostě s rozmyslem. Pěkný, ale hele dobrý. Ty jo, proč to mám takový červený, teda modrý, to mě svítí ze zadu ten, asi jo, brzda, já si jenom, hele, nevím, co mě tady tak do modra jako osvětluje, tu palubovku, to opravdu teda nemám šajnu, dojezd se mě stále prodlužuje, ty jo, tak to jsou dobrý serpentinky. A můžu si svítit pěkně těma dálkáčama, to si svítit budu, tam sice přede mnou jede nějaký borec, ale ten už je tak daleko, že ho ani nevidím. Jo, dívej se úplně na pohodu, tam nikoho nemůžu osvětlovat. Tady jedem přes nějaký statek. Tyjo, co toto je? Wow, nekecej. To bylo hodně ostrý. Hodně ostrý. A přestalo pršet, tak to je dobrý. Tak to je fajn, to jsem rád. Tak tady to, hle, i takhle to tady vypadá, takhle zašera to tady, tak, i takhle zašera to tady nevypadá vůbec špatně. To je jen vyloženě nějakýma vesničkama, no. Tak, tebe jsem osvětloval, sorry kamaráde, sorry fakt. Tak toto byla pěkná pasáž, přiznávám. Tyjo, pozor, autobus z protisměru. No hele, ono objíždět tady ty jakoby vedlejší silnice asi má něco do sebe samozřejmě, jo. To na dálnici na takovouto pasáž jako nenarazíš, no, to je pochopitelný. Tady zase stoupáme někde nahoru. Ty bláho, a tady tento mě tady asi
bude brzdit, no, toho asi nepředjedu teda. Ne asi, ale určitě, to vím. Toho nejsem schopen jako předjet, takže za ním se potáhnu teďka jak smrad. A jako dobrý je, jak se mě furt prodlužuje ta doba toho dojezdu. Já nevím, kolik bylo na začátku, ale před chvílou tam ještě bylo něco před půlnoci a teď už tam máme 1:15. A tady ten zleva, to mě, co v tom špiglu jako předjíždí, tak jako... Policajti, nekecej! Dívej se na ně! Na lišáky! No, tak to jsou policajti, klasičtí francouzští. Vidím to, tady se pracuje i v noci, cením. Tak, a toto jako nevypadá špatně, teď jsem se hodně rozjel, jak jsem vyjel nahoru. Já pojedu s těma rozsvícenýma dálkáčama, vím, že se to asi kámošovi přede mnou nelíbí, ale pro ten stream to vypadá, nebo pro to video to vypadá samozřejmě podstatně líp teda. Jo. A zase vesničky, dívej se. A to je co? Ježišmarja, si děláte srandu, kluci. Napřed mě tam chcete jako předjíždět, tam to někdo teda nezvládl. A nějaký mostek. Kureník. Doufám, že za mnou ti policajti furt nejedou, protože to bych taky mohl dostávat pokutu co flek. Máme to nějakých 28 km, už mě to tady vyhrává, protože musím to tam doručit do 1:08. To je čas, dokdy musím doručit tady tu zakázku. Ani nevím, kde jsem se tak zdržel teda, jo. To jsem z toho překvapený, co tady je. Tady je kruháč, jo, klasika, ale pěkně osvětlený teda, jo. To se musí nechat. Tak jo. Tak, brzda. A jedem na posledním výjezdu. Ož, teď jsem se netrefil úplně. Ale tady už to vidím. Sant Alban Durone, takže bych viděl jako asi svatý Alban nad drónem, těžko říct. Jo, tak to bych už měl stihnout, já předpokládám, že mě nic nezdrží a máme to posledních 13 km, takže na pohodu, tady to bude za chvilku odbočka doleva. Tak, já mám pocit, že takhle to přesně vypadal ten příjezd i do té minulé elektrárny, ale těžko říct. Tak, brzdí. Zvládnu to, jo. Tak jsem se tam vešel. Na konci ještě jedna odbočka doprava a hele, ten příjezd ale tady bude úplně stejný, jak byl v té minulé. Minule jsme vlastně přijížděli do toho Golfechu. Tady jsou takový zpomalovací retardéry, tak není stejný, to tam jako nebylo 100%. Sant Alban Durone, takže další místo, který jsem v rámci mapy France jako objevil, nebo v rámci Francie. Akorát to stíhám. Tak, otvírejte hoši bránu. Tak, díky. To je takový město ve městě, tyjo, ta elektrárna, no. Nebo tak, to jsem řekl blbě. To je takový malý městečko, tady ta elektrárna, tak. Tady hnedka doprava a kam se jede rovně, tam je zátaras, ale něco tam je, člověče. Tak a tady to bude vlevo, takže si najedeme z pravé strany. No, hele, tak, pozor, tady je vlečka, tak to mě překvapilo. Tady jsou připraveny nějaký další náklady. Tak, kam byste to tak chtěli? Hele, já to zacouvávat nebudu, kluci. 4/5 nákladů do jaderných elektráren tady ve Francii. Zbývá mě Saint-Laurent. Toto bylo za 12 455 euro a 483 expo. No, nebylo to špatný, takže v té příští epizodě už si samozřejmě tady ten achievement dokončíme. Uvidíme, jestli pojedu ze stejného auta, nebo jestli ho trošku přebarvím, to se ještě rozhodnu a uvidíte příště, nechte se překvapit. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau.